Dneska budu v Dusty Tripu tak trošku podvádět. OK, jako první věc bych si chtěl otevřít tady nějakou tu formuli, prosím, kolik máme Robuxu. 1876, tak si koupíme 10 spinů a třeba nám padne ta formule. Dneska nebudu sice používat auto, ale použiju něco mnohem lepšího, co jsem předtím už párkrát používal a nikdy jsem se nepokusil dostat až do konce. Můj bože, co mi to jako padlo. Prosím, prosím, něco lepšího. Ne, Rust Bucket. Chci panu ta formule, nebo třeba Demon, ten je právě jako asi taky v pohodě, ale ta formule je mnohem lepší. Potřebujeme formule 0,5%, to není až tak málo. Další raz bucket, oh můj bože. To je hrozná hra tady tohle. O oh, ne, noob auto 11%, Ok o, uh, oh, o oh, ne. Ne, proč se točilo tak strašně rychle, prosím. Teďka to asi nevíde vůbec. Další raz bucket. Co já te srandu, jako co nám to padá. Teď? Ne, send sendu. Jsou třeba dvě nejhorší auta, nic horšího v té hře nic být nemůže. Lemon, Big moc, strašně. Žluté auto jako pecka, má 19%, si formuli. Další noob auto. A to je všechno? To už bylo 10 spinů. Kupíme si ještě jeden spin, prosím prosím. jak já chci formule. <laughs> oh, ne, to rozhodně není formule. O oh, můj bože, kašleme na to. Jdeme hrát, jdu vám ukázat ten trik, co jsem myslel. Tak, nastavíme si jeden hráč. A jdeme do hry. Mojím cílem je se dostat na 20 tisíc metrů. který uh, co tady za zvuk? Co to je, jestli jste to taky? Kdyby tady sdělal někde auto, nicméně. Jo, uh, tady bych normálně musel stavět takhle hnusné auto. Jo, tady tohle. Fuj, nějaké modré, zrezivělé seby se návat kola, různé blbosti. Já místo toho tady půjdu, najíme se, tady máme někde jabko, výborně, dáme si to jabko. Tak, půjdeme tady dozadu, zebereme tyhle dveře, a letíme. A letíme co nejdál. A pokusíme se sehnat 20 000 metrů. 20 000 metrů jsem se dostal jedenkrát, ale trvalo nám to tak pět videí s bouchalem, takže doufám, že se v tomhle videu už dostanu 20 000 metrů. Za třeba 20 minut, maximálně hry. Víte, jak letíme rychle. Za tuhle dobu my jsme neměli ani postavené to auto. Můj bože moc mi to nejde, ale nevadí. No a děláte se, už mi na 500 metrech. Spíš problém bude t asi to jídlo, jo? A pokud začne bouřka, nebo začne třeba to tornádo, tak se bojím, že nás bude na to... Prostě zase spadl? Je to vůbec nejde. A se divím, že to ještě neopravili tady tohle, to už je v téhle strašně dlouho. Já jsem hodně pozdě na to natočil video, ale i tak si myslím, že nám to stejně pomůže se dostat na 20 000 metrů. Proč pořád padám? Ještě 200 metrů, budeme mít první kilometr. O, tady nějaká další cesta, nebo co to je? Co se jako načítá ta mapa asi? Aha, my jsme tak strašně rychlí, že ani ta mapa nám nestíhá se načítat. Letíme tady nějaká první zastávka. Můžeme se zkusit podívat, jestli tam jsou nějaký zombíce nebo ne, jestli tam budou, tak na to asi kašlu. Ale my musíme potom nějak sehnat jídlo. O můj bože, co se to děje? Ne. Mě bývá hunger rychle, když takhle prší, nebo když je tady jako takhle velké horko. Co tady je v té budově? To jsou dveře jako. Co? O můj bože. Jam, letíme, letíme. Máme čokoládu, jsme jim ukradli. Tak, ale letíme pryč. O můj bože, ta čokoláda přijala strašně moc. Na pěti kilometrech máme potom most, to je naše první zastávka, ale ten most by pro nás měl být vůbec problém. Hlavně můžeme úplně lehce přeletět, normálně s autem bychom museli si dávat pozor, ať se nevybouráme. O, konečně, už nám není horko, je normální počasí. A ještě další věc, hodně nebezpečná, jsou ty blesky. Pokud začne pršet, tak to budou prostě střílet blesky a já jsem hodně vysok. O, na té střeše, to je mutant. Uh. Tak počkej, tak můžeme zastavit, co nechám radši tady. My jsme hlavně ty dveře odletět, když se ty dveře odletí a tak jsme skončili. Ona, oh, ne. Ne, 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 Tady můžeš jít ven. Aha, tady je chleba. Jo, ho, ho, ho. co se naštvali nějaký? Haha, letíme pryč. Tak jo, zatím jako se nám vede celkem v pohodě, máme jídlo, má, zatím jsme ještě přežili, máme pořád dveře, tamhle je něco dokonce u cesty, podle to asi šutr. Jo, to bude šutr. My ani nemusíme jako si dávat pozor, co je na cestě, protože my prostě letíme zrovna rovně letadlem v podstatě. Možná ono jde podle i nějak jako rychleji cestovat s těma dveřema, kdybych to nějak, vy můžete totiž otáčet ty dveře. O, asi ne takhle úplně. Tak, teďka pro mě cestu strašně rychle, že mám takhle nakloněné. No, takhle to bylo mnohem lepší. Zase jsem vypadl. Zase jsem vypadl dvakrát po sobě. Takhle, když to možná budu mít. Cestujeme podle mě stejně rychle jak auto asi. Když ty Lamborghini a takové ty věci jsou mnohem rychlejší. A my při nejhorším, kdyby nám došlo jídlo, tak se můžeme stavit tady do obchodu. Jo, já tady přistavím. Tady do obchodu se můžeme stavit a tady si můžeme koupit nějaké věci. Jo, tady máme třeba donut, RPGčku, děláte si srandu. Sekiru, papriku, dynamit, motor celý, nějaké palivo a různé věci. Takže kdyby nám fakt jako bylo při tak se tady můžeme koupit nějaké různé věci. Třeba mám 3400 těch blbostí který můžete je i prodávat, co ani nevěděl. A hlavně tady jako nesmíme krás, protože by nás potom zabili tady tyhle turety. No nic, zatím mám podle mě toho dostatek, nemusím se nic kupovat a nechci to ani zkoušet, protože nejsem si jistý, jestli by nás ty turety i tak nezabili. Ještě jsem v životě z toho obchodu nekupoval. Ne, co se se mnou stalo? Já jdu pořád nahoru. Já si rovně. <coughs> Prosím, jak to mám potočit takhle? Ne, tak já to musím upustit. Čekat? Ne, můj bože. No, se to nějak zaseklo, my jsme letěli prostě pořád nahoru. A teďka letíme hodně v pohodě. Takhle rychlostí kde nás. Takovouhle rychlosti, kdyby jsme nespadli, tak jsme na 5000 km. Co so, ani to budeme spočítat? Kolik nám trvá 100 metrů? Já si počkám na 2500, potom to začnu pojít. O, tady je Musíme tam mít, musíme tam mít, musíme tam mít. A tam něco je? Co je? Um, ta pačka je sice úplně rozbitá, nevadí. Já si to zatáhnu. To stojí 99 uh, kol. Je, to je? To je, to je pán Vička, můj bože. Tak ještě jednou. Prosím, kde to je? Tu? Výborně. Máme hodně těch blbostí. Pizza! OK, tak si dáme. Máme plné jídlo a můžeme letět. O oh, můj bože, to je obří hora. Podle mě se na tu horu nedá normálně dostat, že ne? Nedá, tak zkusíme na ní vyletět. Schválně se na té hoře je. Tady je dokonce nějaká díra, to není ani dodělané ta hora, on si myslí, že tady nikdo nebude. Co to je? Tady je fagala nějaká? Ne, to je asi jenom stín. O ne, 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 ne. O, ne, prosím. Prosím. Můj bože, jsem se lekl, že jsme přišli od dveře. Ne, už tam nejde letět. Musíme jsme vletět takhle. Zase nám to spadlo ty dveře. No já nevím, jak se máme jako dostat. A teďka už ani ne, nic nevidím. Ne, ona je písečná bouře. Ne, to si děláte srandu. Počkej, pojďme dolů. Požeme ty dveře. Ta písečná bouře není dobrá, ona nám bírá HP. Ne. Jako my přehorší můžeme použít revive, ale bojím se, že nás to hodí na to stejné místo. Tak musíme letět. Musíme letět a musíme doufat, že neumřeme za tu dobu. Já, ja. podle letíme i pomale, protože nás ten větru úplně odfukuje. Já už mám žluté život. Ty. Ne, prosím, 3000 km to nemůžu umřít takhle strašně rychle. Letíme, letíme, tam se ještě někam dostaneme. Jako možná bychom se mohli skovat do nějaké budovy, ale. Oh, ne, já umřu, já umřu, tak počkat. Uh, asi, asi tady to zaparkujeme k té cestě a. U každé jsme. Tady, u tohle. Půjdeme sem, půjdeme sem. Tady to necháme. U takovou sloupu, u hory. Až se umřeme, což to proci... My jsme umřeli, ale, ale můžeme se revivenout, takže pokud se revive a hodí nás to na tohle stejné místo, tak pořád máme dveře, doufám, o můj bože, půlhodinová kazce na, tak, revive, Pojď to stojí 40 robuxů, o můj bože, no to je jedno, Koupíme to, a kde jsme, kde jsme, uh, teďka se nejsem vůbec jistý, tamhle jsou dveře, Máme dveře. Tak bereme dveře. A letíme pryč. Uh, jídlo asi kašleme. Pokusíme se dostat co nejrychleji pryč. Protože by přišla nějaká další bouřka, tak my zase umřeme a budeme se muset revivnout. A i takhle, jak můžete vidět, jak nás to spawnuje někde ve vzduchu. Prostě úplně random. A nevím, kde by nás to spalnulo příště. Takže první gol, co chci 100% dokázat, je těch 5000 metrů. I ten most je prostě jako těžký, víte co? Vy můžete prostě ztratit dveře a takhle umřete úplně lehce na tu poušť, nebo tornádo vás odfoukne úplně pryč, nebo blesk do vás uhodí a tak vám to zničí auto. I těch 5000 metrů je prostě těžké. No, oh, ne, já jsem zase spadl. Oh, OK, už jsem se teďka bál, co se stane s těma dveřma. Uh, prosím, prosím, tak, výborně. A můžeme letět, začíná noc, mám pocit. Um, to je také to šero. Nevím, jestli nás to nějak ovlivní, tady tahle ne. Proč letím nahoru a nerovně? Co to. je Vidíte to? To jsem ještě neviděl, prosím, leďme tam. Teď tohle. To je normálně nějaký celý přívěs. Jsem ani nevěděl, že se dá používat. Tak jo, letíme dál. Ke 4000 metrů, ne fakt noc, mi přijde asi. Ideálně prostě můžete držet Péčko, uh, dopředu jít a nějak z myší mít po dobře a můžete si prostě lehnout. Můžete spát. A pořád podle mě letím rovně, doufám, že jsem někde nespadl. Jo, letím rovně, pořád. <laughs> o, tady je obchod. Musíme se stavit k obchodu, nebo letíme pryč. Ne, tam jsou zombie, a tak tam nejdeme. Jediná nevýhoda tady tohle, tohle letání na kadibutce, nebo jak se jmenuje, tady ta je, že nemáme žádnou zbraně. Nebo vlastně máme! Tady je ten baťoch v té hře. Proč jsem si to nedal do toho baťohu? O můj bože. Já mám dokonce pocit, že i do toho baťohu si můžete dát nějaké různé jídlo. Že tam sice nemůžete dát jabka, banány, uh, pizzu asi, ale mohl jsem tam dát tu čokoládu. Můžete tam dát možná i, mám pocit, že benzín. Takže vám na začátku stačí. Si najít nějaký obchod nebo prostě někde najít jídlo, dát si to všechno do toho baťohu a potom prostě můžete jenom letět rovně a doufat, že neumřete. A teďka mě napadá, co se stane, pokud umřete a máte v baťohu věci, se vám ty věci zůstanou nebo se vám vymažou. Ne, oh můj bože, kam zase ty dveře mizí a oh můj bože, dívejte se, co je tam v dálce. Prosím, sledujte most. U, konečně. Takže, pokud jsme se ten moc nějak přeletět, by vždycky zajímalo. Nevím, jestli budu chci zkoušet, jo, protože podle mě to zabije toho člověka. Ale co se stane, když spadnete dolů? Nebo můžu nějak normálně letět? Ráno, co se stane, když spadnete tady dolů? Protože když tam spadnete s autem, tak jako nemáte šanci se dostat nahoru. Ale když tam spadnu já s těma dveřma, tak mám pořád šanci vyletět. A zrovna je noc, že se mi to nechce zkoušet a nechci úplně umřít. Oh, bože, to bylo těsně. Kdyby spadlo do té díry, tak jsem tak zablokoval ty dveře. Tady je baráček. Můžeme se tam zkusit podívat, tam je světlo. Já si srandu. Já to tady nechám ty dveře, nic nevidím. Tady je úplně obrovská tma. Hmm, je tam chleba. Ne, mám jo, tady mám, OK. Ale dosáhli jsme 5000 metrů, já ty dveře nějak opatrně otevřu. Zavedu chlaba a běžíme, běžíme, běžíme. O, prosím. Aha, oni, neví, oni neběhají z toho baráku pryč. To jsem, mám pocit, že se vždycky dělo, že oni vyběhli z toho baráku k za váma. No, možná jsem ty dveře otevřel malinko a toho se nám stalo dvakrát po sobě. Teďka letím strašně rychle. Hm, jsem letět, pecka. Ale takhle, když se držím při té zemi, tak se mi to možná jenom zdá, anebo fakt letím strašně rychle. Ty už bude ta noc pryč, já vůbec nevidím na tu obrazovku. A slyšel jsem ještě další věc, že čím více kilometrů máte, tím se ta hra více buguje a dokonce na 20 tisících je prostě jako insta smrt nebo nic takového. S autem teda, kdo ví jak s těma dveřma. Teď jdu jak auto normálně po cestě, ale s dveřma. <laughs> On je šutr. Jak dlouhá je ta noc? Halo, já jsem letěl třeba 2 kilometry, ona je pořád noc. Uh, mám velký pocit, že jsem tu hru bugnul, protože mě se neubírá hangr, ale že vůbec. Já jsem naposledy snědl ten chleba, a já tam ani nemám tu šipku, že by se mi ten hangr měl ubírat. Takže já teďka můžu jako letět jak daleko chci. O, tady je checkpoint, čumte na to. Checkpoint ahead. O ne, větr. Prosím, prosím. Skláme se do toho baráku. Ká, jsou tam dveře, jsou tam dveře. Tak ty to přeskočíme. Ne, dveře, prosím, prosím. Dveře potřebuju. Ne. Tak, přeletíme to. Ne, prosím dolů, prosím dolů. Ty dveře se nedají otevřít. OK, tak počkáme tady to je. Vůbec nevím. Tak jo, tady počkáme s těmi dveřma, dokud nepřestane fučet. Tak, tornádo je pryč, můžeme letět zase dál. A tady potomhle tomhle už nás čeká 10 000 km. Kam to letím? Halo, prosím, prosím, nechci letět takhle nahoru. Dá si dolů, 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 prosím. <hoh> OK, žijem. Naštěstí tady není foldem, damage, by tady byl foldem, damage, tak jsem už tak milionkrát mrtvý. Co to je? Jo, ráno. No, já se fakt nemusím někde zastavovat, protože mi to jídlo se prostě neubírá. My jsme fakt reálně bugnuli tu hru. Nevím, jestli se těma dveřma, nebo jestli jsem udělal něco jináčího ale. <laughs> o, už jsem to možná viděl. Tam na těch desetitisíce tisíce jsou takové ty obří hory s těma banditama, s těma minama a vším. Tam to bude hodně nebezpečné, protože nemáme nic, co by nás dokázalo ochránit. A pokud tam jedenkrát spadneme, tak asi umřeme. Ale konečně už vidím na cestu. Konečně je ta noc pryč. Halo, zombíci, ahoj. 9000 kilometrů, teda 9000 metrů, ještě jeden kilometr už tam budeme. My potom musíme se dostat nějak ale mnohem víc nahoru, protože u té země by nás zabili asi stoprocentně. Tady je obchod. čemu to na to. Sváň co tam prodávají. tam prodávat nějaké husté zbraně. tam pokusím doletět, kdybych náhodou zase nespadl. Tak. A to už asi doběhneme. Necháme tu dveře. Co tu prodáváte, hoši? Burger, co? A káčko to znám, ale tady tohle, to jsem ještě neviděl, Mac 10, benzín, něco, motor. A co se tohle? Proč to reálně prodávají? Dynamit chápu, tady tyhle, to není ani doplněné. Tohle má plné. 0,6. A dokonce tam olej i benzín, co to je, fuj. To se nedí tenhle typek to prodává. Ten, tento někde asi jako spouště. Chci tam skočit? O, no, nemůžu, škoda. Že by ho třeba vykradl jako uh, z tého místnosti, ne ty věci, co on tam prodává. A je to tam, vidíte to? O oh, ne, ta hra se fakt začala nějak lagovat zvláštně. Tam je to nebezpečné. údolí plné banditů. Já zkusím vyletět nějak asi nahoru. Nesmíme spadnout, fakt, nesmíme spadnout. Jestli spadneme, jak takhle, to se nám tam, tam nesmí stát. nebo nemůžu to nahoru obletět? Co by to reálně obletěl? Tam přece nebude záterasa, mapa je kdyby je i do strašně velká. Zkusíme to sálně obletět, jestli nám to půjde. Bude se tam náhodou ty miny. Tam plně budou miny jakože kolem toho, protože vy to musíte tím pánem proletět. Ale my letíme, takže šance, že stoupneme na nějakou minu je hodně malá. No, jdeme to zkusit. Tam je nějaká cedulka totiž. Tady to začíná. A já zkusím letět tady. Mám, že nás to nějak třeba nesekne. Vypadá to, že zatím ne. My pořád letíme 10 tisíc kilometrů. Oh, oh, ne, Jak tam nemůžete letět. O oh ne, tady taky ne. Tak letíme takhle. Čumte na ty bandity dole. Zatím po nás nestřílí, já, ale oni jsou někteří banditi i tady nahoře. Protože podle mě mysleli na ty lidi, co poletí. OK, zatím ani jedna rána po nás nebyla vystřelena. Tady by byla bandit na tomhle. Ne, já letím dolů. Oh, já letím dolů. Ne, oh ne, ho oh nebereme, bereme, bereme. Ne, prosím, prosím, já letím teďka strašně nízko. A tady dokonce ne! oh, oh. Žijem. žijeme. Žijeme, podle mě nám neubrání, oh, ne, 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 ne. Ne, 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 prosím, prosím, dveře, dveře, dveře. Oh, oh, tady už žádní nejsou asi. Oh. to si děláte se, jsem přežil jako tak, tak, kdyby tam spadl, třeba dřív, tak jsem fakt ráně mrtvý. Prosím, dveře, fungujte. Oh. Co je tohle? Už se nám s vámi podíval, vydržte. Ještě to hodím ty dveře dolů. Ok, pecka máme tamhle. Co je tohle? To jsem plně ještě neviděl. Jo, o oh, můj bože, ten mutant utíká za náma. Ne, dva mutanti za náma. Běžíme pryč. Letíme pryč teda. Tak. <laughs> já můžu plně i shiftovat. Já když shiftuju, tak se to mnohem rychlejší. a ty si srandu. randu? Oh, proč jsem to nezjistil dřív? Já teďka letím mega rychle, když běžím. A nebo já nemusím ani běžet. Ok, jako pořád letím rychle, tady tímhle, takhle když, takhle, když se budeme držet, tak letíme mega rychle prostě. 10 000 km má v teleře. Že... Tak třeba 1% lidí. Tam jsou vždycky ty statistiky ukázané u těch her. A třeba 20 tisíc má tak 0,1% hráčů, co to hrálo. 5 tisíc má třeba tak 10%. 10 tisíc už bylo strašně málo, 15 tisíc taky mega málo, jako skoro jak 20 tisíc. Takže i to, že jsme se dostali na 10 tisíc, je mega velký úspěch. A proč se tahle cesta tak divně jako zatáčí doprava, doleva? Tak jak v Americe takové ty cesty v poušti, jak prostě jedete třeba, nevím, 5 hodin v kuse, nic nikde kolem není, jenom cesta. Tam mám pocit, že když třeba vám třeba porouchá auto, tak nevím, co budete dělat. Víte co, protože nejbližší město je pět hodin od vás. Proč je tím takhle nahoru a potřebuji rovně? Ne, teďka jsem zase nějaký strašně pomalý. Jsme to nějak broukli. Tak, teďka už letíme dobře. O oh, můj bože, co to je, já, já nevím jako jestli ty auto mají něco znamenat, to už se mi taky párkrát stalo, oni prostě jako se spawnou a instantně nějak odletí, jako velkou rychlostí vždycky jedou, tady tohle, ono se prostě spawnou hnedka přede mnou a nějak se zabugovalo a odletělo, je, yeah, to je nádherné údolí, tam jedna, dva, tři, čtyři, pět kopců nalevo, jeden kopec napravo, možná dokonce i dva, tam úplně v dálce vidím další, to je aspoň krásný výlet takovéhle velké, výšky, ale letíme moc pomalu. 13 000 km za chvilku budeme mít, metrů teda, tak. No tohle je mnohem větší rychlost, takhle potřebuji letět celou dobu. Čum, na to, ta cesta je tam nahoru, někam úplně za se zatáčí. No fakt že my jsme tu hru úplně zničili a nám se neudobírá hunger, my jsme nesmrtelní. Životy by se nám podle mě ubíraly, to jsme ještě neskusili, jako sice po nás párkrát vystřelili, ale asi nás netrefili, takže životy pořád máme stejné. Ale jídlo se nám neubírá. Jako správný hráč bych to měl asi nahlásit, že to jde něco takového, ale potom by nemohl podvádět přece. Proč se ta cesta zatáčí takhle doleva. Ach jo, já musím taky zatáčet a potom spadnu. Na tenhle barák je hodně křivo. Ne, já jsem spadl. O můj bože, ta hra se strašně laguje teďka. Co to je? Já mám třeba tak 20 FPSek. Možná to uděláme takhle, víte co? Ti hráči na mobilu, jo, oni by se chtěli dostat strašně daleko, ale potom se jim ta hra začne lagovat, takže umřou. Hráči na počítači taky, jo, to prostě nejsilnější počítač to vydrží asi. A tam na někde v dálce už by mělo být to město, nebo jako ne město, taková menší zastávka na 15 000 km by měla být, mám pocit, že už to vidím, hen tam ty dvě cedule. A, jo, to bude asi ono, kde jsou dveře, tady. Letíme tam a tam by měl být Tunel. Uh, jo vypadá, to že je to ono asi. Voilà! Tunel. 15 000 km jsme skonali. Výborně, platíme ještě tady. Tak. Vítejte v tunnel. O oh, můj bože v tunelovém kempu. Tady jsou. O oh, můj bože, tady je strašně moc benzínu. Oh. Uh, benzín, voda, diesel, nějaký motor jen tak navíc. jako můžete si. Můžeme hodit, tak počkat. Tady máme svoje dveře, tady máme dveře, tak trošku se vytuníme. Boom. Jo, máme. Motornový, ty žil baráka nic není. Tyhle jsou dveře otevřené, je tady něco. A vypadá to, že asi ne, tady jedině co je, tak jsou tohle budova a žádné jídlo. Je nějaké jídlo. když se třeba mohl napít tyhle vody, tak můžu nějak očrubovat, protože nemůžu. Oh, prosím, pí, pí. Letíme dál. Hodíme ten motor, jo, co jsem si dělal s randu. Sláň, to zkusím přeletět. No, oh, ne, co se děje? Ty dveře nefungují. o, oh, oh, jo, fungují, můžeme to přeletět. Oh. Tahle věž na levitu ale. teď téhle věži jsem ještě podle mě nikdy v životě nebyl. A jsou tam tři zombíci, to mi celkem štve. Ta věž levituje, fakt že jo. A pod ní jsou nějaké další věci. Ehm, um, ta hra není úplně dodělaná v kilometrech metrech už. Tady je benzínka. Ale těch zombíků je tam strašně moc vždycky teďka. Nebo tři, tři, předtím byly třeba jeden, nula, dva a tak. Ještě pět kilometrů. A hra se laguje čím dál tím víc a víc, že možná je to pravda. O můj bože. Nemyslím třeba tím načítáním, protože podle máme o, oh, tak teďka je to fakt ale strašná. Ta mapa se totiž tvoří náhodně, i ten terén je nějaký zvláštní, tohle předtím nebýval, teďka jde dolů. Tam v dálce prostě můžete vidět nějaké stíny úplně zvláštní. O ne, pouška nebo co to je? Noc, ne, já nechci noc. Ne, možná, že nám bude pršet, to vypadá, že bude asi pršet. A kam já letím, já potřebuji dolů, já potřebuji dolů, ne nahoru. Moj bože, oh, jsem se lekl. Ne, letím moc vysoko. Myslím, do nás uhodí blest, tak jsme mrtví. Letíme rovně. Jsme doufali, že jsme mnohem rychlejší než ten blesk. Oh, ne, já letím strašně málo, já letím pořád nahoru. Ne. Ne, co to je s těma dveřma reálně? Tak, letím rovně, letím rovně, konečně. Tam je měsíc v zemi. Napravo. Tak jo, doufejte, modlete se. O, oh, ono přestalo, ne, nepřestalo pršet. Nepřestalo pršet. <laughs> já si myslím, že když dáte odběr, tak nás ten blesk neuhodí. Možná. Dejte prosím odběr. O, oh, přestalo pršet, výborně. Děkuji. Tam vypadá, že jsou nějaké další hory, tam bude další zastávka. Proč máme ten měsíc pořád tady nahoře, co to je? To není slunce, to je 100% měsíc. A jenom je z jedné části, já ne to nechápu. Ten měsíc je úplně v půlce, což je měsíc se může stát v reálném životě. A za druhé je den a ten měsíc je pořád viditelný. Je jsem náhodou moc vysoko, co si vyšel dolů. Ne, tak pořád ten měsíc jde vidět. Zvláštní, hodně zvláštní. Další obchod, co pak prodáváte, pane? Já se jenom rychle kouknu. Prodáváte něco dobrého, další raketomet. Je... Tam je nějaká vás zbraň možná. Te brokovnice, děláte si srandu. Co že v teleře je? Tady je jídlo, jídlo. Tohle jsem taky podle mě ještě neviděl. A dokonce to má nějakou zabogovanou texturu. Ok, Sválně, co to je, počkat, můžu to koupit. Uh, koupíme to. Koupil jsem to. Doufám, že neumřu. Prosím, koupil jsem to. Všichni se to viděli, že jsem to koupil. Výborně. Co to je? Je to nějaká jako plechovka se sprejem. Vypadat. a jo, můžu s tím něco nasprejovat. Třeba naše dveře. Uh, to je jako spíš asi bude barva na auto, ale škoda, a tohle je naše auto. Prosím. Můžeme si to nasprejovat na sebe. ukáž, jak se s tím otáčí. Tak. Ne, tak to najednou nejde. Oh, Můj bože. No nic, kašlem na to, letíme dál. Oh, ne takhle vysoko, rovně. Já, bych klidně podle mohl odletět z téhle planety celé, abych se mohl vydat do vesmíru, klidně na ten měsíc. Protože já jsem strašně vysoko a podle letím víc a víc vysoko. Abych klidně podle mě mohlo odletět i na měsíc téhle planety, abych klidně mohl, já nevím, do vesmíru odletět, protože já jsem mega vysoko, ale fakt, že strašně moc. Já už ani nevidím na tu cestu pomaličku. No tak počkáme, musíme spadnout dolů, protože takhle se nikam nedostaneme. O ne, naše dveře. Tak dobré. žijou. Tak musíme letět takhle, no začíná zase noc, to nic neuvidím. Tak jo, letíme. Nevidím vůbec na cestu, vidím před sebou tak 5 metrů, ještě to musím vysoko docela, ale už máme za 18 000 metrů. Už jenom 2 km od toho městečka posledního. To je finální naše destinace. O jo! Jo! On začíná den! Ok tak tohle bylo hodně rychle. Předtím jsme na ten den čekali třeba pět minut. A i když já jsem moc vysoko, musím letět dolů. Tady jsou dveře. Tady jsou dveře. Výborně. Ty on, la... O ne. Ne! Prosím, prosím, já to potřebu přežít. Prosím, ať to přestane rychleji. Prosím, prosím, prosím. OK, budeme se muset potom někde zastavit, protože já se bojím, že umřeme. A já nechci úplně umřít, vidějte se, nám ty životy fakt ubírají. My nejsme nesmrtelní. My jsme tak strašně blízko, kde to zaparkujeme. Já bych to asi zaparkoval někde, uh, tak tady to zaparkujeme. Tady u téhle cedule. To je další cedule. Najde další cedule, tady. Tady to zaparkujeme. ty jsou dveře naše. Tady jsou dveře. Tady je taky šutřík u cesty. Jo, je tady cedule, necháme to u toho šutru u cesty. Tak, tady to necháme ty dveře. Prosím, ať nemůžu, prosím, ať nemůžu. Jestli můžeme, tak se zkusíme revivnout, ale doufám, že nás to hodí na tohle místo. 18 372. A na pravé straně cesty jsou ty dveře. Prosím, já to umřu. Já umřu asi. Já z toho pro umřu. Ne, ne, ona, ona po každé přestane být ta bouřka. Když Umřete, chápete. Můžu zabrát naše dveře i ve smrti. Ach jo. Dobre, jdeme si divive. To je náš poslední revive předtím než se dostaneme do našeho městečka. 18372, že jo? Revive. Tak, revive na mě se už máme jenom 1400 Robuxů, já jsem začínal kolika. 1800. Tak, revive. jo! Co to mám? Proč, vidíme si vidím svoje oči a nos? A už ne. Ne, proč se tak laguje? O můj bože, to je hrozné. My jsme úplně zničili tu hru. A ne, co se jenom děje, když zvednu ty dveře, tak se začne lagovat. Zvláštní. Já už ani nemůžu brát ty dveře, ale to je strašně těžké. Nás to úplně odhazuje někam pryč. Ten teďka normálně běd. Ok, teďka letíme, jakž tak? Není to úplně nejlepší, ale aspoň letíme. 19 000 metrů. Jeden kilometr nám zbývá. No, možná, možná víc, aby ty dveře fungovaly. Ne, prosím, fungujte, vy jste moje záchrana jediná. Možná, jak se mám dostat do cíle. no, teďka, teďka, ne, zase. Ono to podle mě fakt je nějak brouknuté. Protože předtím nám ty dveře fungovaly v pohodě. Na začátku nám fungovaly neskutečně dobře. A čím více kilometrů máte, tím horší jsou ty dveře. Teďka je to, teďka dvě se normálně se hýbou, úplně v pohodě. Zvednu dveře, jenom stačí zvednout, ta hra začne lagovat. A už ani neletím tak dobře, a teďka prostě letím spíš nahoru než rovně. A nedělám nic špatně, si myslím, já dám pořád stejnou techniku. OK, letíme rovně, trošku, ale letíme. Ale začne konečně den. Jestli začne den, my přiletíme k tomu městu, tak jsme dokončili celou hru. A já mám pocit, že už to město vidím. Dívejte se, tam úplně vzadu. Mezi těma kopečkama, to je ono. To je to město. Tady je to dokonce i z kopce. Prosím, prosím, posledních 500 metrů funguj. Veře, já, vím, já vím, že už jsi vyčerpaný, jo jeden a ještě 500 metrů, to zvládneš. Posledních 500 metrů. Zkusme normálně běžet, jak rychle to je. Ok, jako docela je to pomalé, ale ty dveře jsou plně teďka už mnohem horší. Já s těma dveřima pořád musím šachovat nějak, aby mi to vůbec fungovalo. Můj bože, vidíte to? Vidíte to? To je to město! Co to je to červené? Uh, já se vůbec nejsem jistý, na co se dívám. A to nemá ani boky ta mapa. To je rozbité celá ta hra. Tam je další na té cestě jsou nějaké blbosti. Posledních 100 metrů. Já si myslím, že za tohle si zasloužím like, že jsem se vůbec dostal. K tomu městu, protože nám to trvalo 53 minut. 53 minut, jsem se vůbec tady dostal, s dveřma. Představte si to dělat s autem. S autem by se tady dostali tak za dvě hodiny. O můj bože, co to je? Prší. Jde to naše. O můj bože. Uh, mám tak dvě FPS, -ka, si myslím. Co to je? 20 000 metrů. Dokázali jsme to. Kde jsou ty dveře? Letíme? My neletíme. Už se ani nedá letět. Oh. Kde jsou? Co? O, letíme. Ne, neletíme. My, my, nedokážeme ani vzlézt. Už teďka. Ok, teďka. O, můj bože, dívejte se na ty mutanty. Dívejte se na ty mutanty. O, je tady strašně moc. Uh, zkusíme přistát na nějaké té budově, pokud se nám to podaří. O, ne. Proč všichni nad sebou to jméno? Zkusíme třeba přistát tady. Tak. Opatrně. Tak. Ne, oni můžou létat. Co? Co je tohle? Co je tohle? To jsem ještě v životě neviděl. Co jsem to zebral? Au. Au. Tam mám pocit, celou hru. Už, už se nedá Nikam jinam dostat. Tady musíte umřít, tady jako 100% umřete i s autem. A c 5000 km, je nemožné. Tady mám objímat zombíky, super, díky moc za radu. 20 063 metrů. Já si myslím, že na tohle se fakt zasloužím like. A vy se můžete podívat i na další tyhle dvě videa.